A když víš všechno, víš taky, proč vlastně nosí dárky Ježíšek? U nás dává dárky Ježíšek a v Polsku rozdává dárky svatý Mikuláš. A třeba v Holandsku se Mikulášovi říká Sinterklaas. A s komolením z toho vznikl Santa Claus. Od rána mě bombardujete ve studiu svými telefonáty s přáními. Chystají se snad nějaké svátky? Nebo co? Kdyby se už měl holku, tak nemáš starostky mě to nechat. Danitku. Co tohle? Ježišmarja, kluku, na co to koukáš? Ženeš se ukážeš, mám, najdeme ti chlapa. Tadle je hezka. Postará co? Já ti musím. Přišel jsem za synem. Za kým konkrétně? Za samolibým egoistou a opravdovým tupcem. Šéfe, máte návštěvu. Vy se znáte? Jo. Prosím tě, co to vyvádíš? Mám Vánoce, nebo se o to aspoň svej. Santa, nezahaj na mě. Já jsem zástupce americký komerční univerzit. Jeden z nich podobně mě ukradl po telefonu. Potřebujete pomoc? Vy to nejdej. Před chvilkou jsem přišel Santa. Musel jsem mu zpívat koledu a dostal jsem za to dárek. Podívej. A až tě potkám, s tebe nadělám... Sí, pak štíky. A mám tě, Jade. Děda. Babička. Ahoj, rodino. Hezký Vánoce. Pánku, synku, jde to s náma z kopce. Taky. Polévka rybí, ta nemá chyby. To se děje. Co se děje? To se děje. To se děje. Počkej, počkej, děvečko. Voda. Sedni si. Voda? Už se vaří, za chvilku to bude. Sedni si. Sedni si, vypni to. Ne. Proč? Odtekla protože mi voda. Protože ti to říkám. Jsem honí, no dobře. Co jsi říkala? Odtekla mi voda. Ano. Voda otekla? Ano. Já asi rodím. Nečum a dělej něco. Co mám dělat? Já. Auto. Auto? Přestaň blbnout.